Štvanice ministryně Černochové z ODS proti olympijskému vítězi Davidu Svobodovi je štvanicí proti svobodě slova. Odmítáme pronásledování občanů ze strany politiků za vyštění vlastního názoru. Ministryně obrany a podle mého názoru válečný štváč Jana Černochová z ODS iniciovala potrestání olympijského vítěze v moderní pětiboji, v současnosti trenéra a profesionálního vojáka Davida Svobody, pouze za to, že v televizním rozhovoru vyjádřil názor Mezinárodního olympijského výboru a svůj názor na účast ruských a běloruských sportovců na letních olympijských hrách 2024 ve Francii. David Svoboda zde mimo jiné prohlásil, že sportovci by neměli pikat za politiky a že by jim nemělo být bráněno v účasti na sportovních soutěžích. Po předvolání k ministryni obrany a následném jednání bylo oznámeno, že David Svoboda musí odejít z čela komise sportovců Českého olympijského výboru a že za své výroky obdržel písemnou důtku. Hnutí SPD hájí ústavní principy svobody slova a vyjadřuje Davidu Svobodovi podporu. Jsme přesvědčeni, že štvanice proti jeho osobě je štvanicí proti svobodě slova. Veřejné pronásledování občanů ze strany politiků a hrozba profesní likvidací za vyštění vlastního názoru, kterým není porušen zákon, jsou v demokratickém státě podle mého názoru prostě nepřijatelné. Jde jednoznačně o cenzurní praktiky a omezování svobody projevu typické pro totalitní režimy. To tady zavádí Fialova vláda. V obdobných případech, kdy jiné státy, zejména USA, v rozporu s mezinárodním právem napadaly cizí země, Jugoslávii, Irák, Libii, nikdy k sankcionování sportovních reprezentantů nedocházelo a nedochází. Jednání ministryně Černochové je podle hnutí SPD jasným důvodem k jejímu odchodu z vládní funkce. A za sebe dodám ještě vlastní názor. Podle mého názoru by se neměla míchat politika do sportu. A já si myslím, že sport by měl lidi spojovat a nikoliv rozdělovat. A pak, když budeme vyčleňovat nějaké sportovce z olympijských her, tak hrozí i rozpad olympijského hnutí a to by byla podle mě velká škoda.